Vyberte si film, který byste rádi viděli v sobotu večer. Komedii o neslavném pokusu rozbít stereotyp manželského života. Válečné drama z období slovenského národního povstání. Nebo komedii o tom, jak láska a práce převychovali továrníkova syna. Katapult, Den, který neumře, anebo Velbloud u Chemjehly. V sobotu večer sledujte Film na přání. Hlasujte na csfilm.joj.cz.